To je čau lidi, to je Exxon zase s váma. Dneska tady mám, jak jste si podle názvu mohli všimnout, Among Us. Dneska by jsem hodil... Tak záleží podle toho, jaký budou dlouhý hry. Já... Asi jste si mohli všimnout, že úplně nadšenej nejsem, jo, podle mého hlasu. Já kvůli tomu, že tady to natáčím už po třetí, na třetí pokus. A nejsem úplně z toho spokojený. Ale jo, nic. První hra a jsem impostor. Nice. To mě hlavně se dělat. Tady to jakože to prostě dělám. Jakože jsem bůh. Jakože jsem bůh. Nice. Tak kam teď o mě nemohli vědět. No, asi mohli. Já píšu. Já nemůžu tady psát, já tady mám takové slovíčka, jakoby. Tady jsou otázky a tak. Zatím to pro mě vypadá dobře. A teď musím zabít tu... Jo. Tak. Fialou, protože to pro mě hlasovalo. Ale že to nesmí být tak nápadný. Klikám, klikám, pipa pupa, pipa pup. Pardon, že nějak nemluvím, ale... Sakra. To prr! Já jsem hajzl, aha. Já můžu něco dělat. To bylo jasný.
Ale tak co, první hra, dobrá, ne? No, dobrá, ale tak... Tak... Jak stává se, hej? Tak, teď si dáme tu novou mapu. Good evening, sir. Cargo Fest! Cargo Fest! Tady si najdu, na jaký sem pustím. Nechci mi to nedělat, jo, dobře. Tady, kdo jsme? Krumejti. Cargo Fest! Cargo Fest! Cargo Fest! Výslov neumím. Tak ok, kam si zaběhnem. Mňau, mňau. Už ani nevím, kde jsem, ale... nice. Já je tak nesnáším. Okay. Tak jo, hodím si ho. Jestli sledujete, jakoby, co jsem psal na svůj kanál, jestli nekontrolujete, co píšu, tak jsem psal, že bude série snavka, ale nechci ji stočit teď, protože, jakoby, na malou divaku, takže by jsem to, jakoby, jako to člověk dá se říct, pro nic za nic. Tě vás nechci nějak urazit. Tak kdo? Já skipuju. Kde se zakrytí panáčce? Ok, to je dobrý, aby nikdo neviděl, kdo koho voltuje. Kde mám taky dásku? Tak je zajímavý táska. Hej! Hej! Ako? To musím oběhnout, co? Tak download, dobrá fyzička, to je házím. Nice. Je to jako fakt nechutnej. Open the door! Je meeting room, ok, tak to vím kde. Tady, ne? Myslím, že tady. Jep. Ok, 7, 5, 4... 5, 7... Dead body, ok. Napíšu tohle. Tak je pekné tajíčko. Já jsem dneska nějaký unavený. Tak je tělo. Zkontroluju, pořád nahrávám. Tak teď absolutně nevím kdo. Porma. Tohle se dovedejka nerodí voltu u tebe. Rainy cake.
Rain Cake. Kdyby si někdo dal takový jméno. Rain Cake. Já jsem dal Pormahop. Kde opravdu taky to bylo dobře. Nice, Victory. No, tak tady bych to asi ukončil, protože nechci dělat tak dlouhý videjka. Takže asi zatím čau, loučí se s váma Exadon. Jako vždycky.